Dobrý den, vítám vás u posledního vydání Čtyřky Sport v roce 2019. V první reportáži, kterou připravil kolega Milan Radosta, vás pozveme do zákulisí konkurzu moderátorů sportovního zpravodajství. Když se jede světový pohár biatlonistů, nemají jiné přenosy u sportovních fanoušků šanci. Potvrdil to i minulý týden a předvánoční závody ve Francii. Kromě biatlonu sledovalo nejvíce diváků závod světového poháru ve snowboard crossu. Za sportovním rokem 2019 v České televizi se nyní v rozhovoru ohledneme s ředitelem ČT Sport Jiřím na ten veřejnoprávní aspekt, což v tom sportu ne vždy fanoušci ocení, ale je to taková společenská jaksi hodnota přidaná. O ten vrcholový sport, o ten top sport, který taky vysíláme vedle samozřejmě těch projektů, které jste zmínil. Velmi se změnila v posledních letech možnost nakupování práv a odrazilo se to logicky i ve závěru roku 2019. Pojďme maličko nahlédnout do toho roku 2020. Jen jednu, dvě akce, které, na které vy se třeba těšíte a které si myslíte, že ČT Sport přinesou. Jste popřál divákům ČT Sport do roku 2020. Poslední díl Čtyřky Sport v tomto roce je příležitostí pro přání do roku 2020. Ptali jsme se jak našich kolegů, tak českých sportovních hvězd. Za všechny tvůrce Čtyřky Sport vám přeju hodně pohody v novém roce. Budu se těšit na viděnou.